OK, dneska se podíváme na něco vánočního, že jo? Je prosinec, vánoční nálada a svařáčky. No takže legendární Parta. Film, který prodělal více než půlku svého rozpočtu, i když se většině lidem fakt líbil. Takže si jdem podívat, co to vlastně je. Takže film začíná promluvou hlavní postavy, kdy Moon řekne, že se jmenuje Jack Frost a má super schopnosti. Protože ty holí nohy, dělá si ze mě srandu, mě zajímá za něj reálně. V tuhle chvíli ještě asi najít svůj feet fetish, nebo tak něco, I don't know. Poté se přesuneme k Santovi do dílny, kde se objeví hlavní záporák, Stín, nebo Noční můra, nebo ten jeden Discord mod, co nebyl na sluníčku už tak 2 roky. Říkejte mu, jak chcete. Potom Santa svolá zbytek party. A my tak poznáváme zbytek party, že jo, logicky. Jako je Zobko a Víla, což by mě zajímalo, kdo to vymyslel a jak. Jakože je to zajímavý design a já to dokážu ocenit. Ale zajímalo by mě, proč zrovna kolibřík. Kolibříci nemají zuby. Proč? A pak je tady taky Judy Hopps, což smash. Proto všichni ty jako zajčí jako charakteři tak hotli je klídek. Moon jim pak poradí, aby pozvali i Jacka a tak ho teda Santa pozve tím, že ho unese banda Yetiů v pytli. Puste mě, co to? Puste mě. Well, proti Gusu žádný disputát, ale samozřejmě Jackovi se to nelíbí a pak jim potom pomáhat nechce, že jo. Jenomže tu si jinou chvíli Stín napadne Zobkový království a Jack je hlavní postava a tak nějak ten film má ještě hodinu, takže samozřejmě tam jde taky, že jo. Takže se pomocí Santových saní Co? Wow. Lidi, děláte si mě srandu. Reflexy s BNVčkama a Santa má tohle? Wow. No, takže se projedou do Zobkého království a zde Stín ukradne všechny zuby a ptáte se, proč jsou tak důležitý? Well, protože uchávají vzpomínky dětí na jejich krásné, milé dětské chvíle. A v tu chvíli se Jack zamyslí. Možná jsem předtím byl taky dítě, předtím, když jsem byl Jack Frost a jenom se nepamatuju. Takže jde se záporákem a casual se zeptá, hej, dáš mi zub? A on, no jasně, Jacku, tady ho máš, chábre. No, takže Jack si ho schová do kapsy a nikdo to neřeší. Stín ho ale tímhle taky zdržel. Stín ale napadl v Zobkový království, aby se ty víly museli bránit a nestihli mezi tím vyměnit žádný zuby dětem, co je dali pod polštář v tu noc. Takže ty děti, co se dneska probouzejí, nebo ne dneska, ale prostě v ten den, že jo, uvidí, že tam ten zub stále je a přestanou věřit na Zobkovou vílu. Ale ne. Děti. Což, pojďme se chvíli zastavit. Jak moc crazy je, že prostě v téhle dimenzi jste dospělák a pod stromečkem se prostě dárky objevují jen tak. Nebo dostáváte random peníze pod polštář. Reálně znám lidi, kteří by si vymlátili držku, jenom by dostali pár centů a ty Zobkový víle. How insane is that? No, mimochodem, takže přestávají děti věřit v Zobkovou vílu a celá strážcovská grupka se rozhodne, že jim pomůže. Frost stále nechce nějak pomáhat, ale nějak se s tím jako smíří a dá jim prostě pomoct. Takže oni vlastně začnou vyměňovat všechny ty zuby dětí, co se ještě neprobudily, aby náhodou i oni nepřestali věřit na Zobkovou vílu. A myslím, co to dělají, tak se jedno dítě probudí. Velikonoční zajíc. Sandman. Většinu z nás. A uvidí Santu, zajíce a Zobkovou vílu. Jacka nevidí, to není důležitý, ale děje se to. A tohle dítě teda se pak pokusí Sandman uspat, což by the way Sandman, ten nejvíc nežitelný člověk. Jakože, koukejte na něj. Proč jsou všichni zajíci jsou hot a všichni charakteři, kteří nemluví, jsou to nejvíc příjemnější lidi. Reálně Baymax z Velký šestky, Sandman, ty jsou tak cute reálně. Sunnyho super schopnost je, že umí všechny uspat. A povede se mu to bohužel až moc dobře. Uspí Santu, zajíce, vílu a to děcko nakonec taky samozřejmě. Ale v tu chvíli Jack Frost uvidí prostě Stína v oknu a jdou se za ním dát prostě fight. No a teďka abych vám to vysvětlila tak, aby to rozuměla i ta mladší generace prostě. Stín, Sunny a Frost dají Fortnite Battle a Stín má low HP, ale na poslední chvíli si dá medkit a nakonec dá headshot Sunnymu a tím ho pošle zpátky do lobby. Musíme mu pomoct! Jen se tomu strachu poddej!
vše! Ne! Takže Sunny umírá, což reálně... Proč to ty filmy vždycky dělají? Já si to posledně vždycky oblíbím a oni vždycky zabijou? To není normální lidi. Takže po tady tom failu Santa zase vymyslí nějaký super plán, což je reálně jediný důvod, proč tenhle filmuje. Ale no tak, jeho plán je, že teďka se zaměří na Velikonoce, které jsou náhodou brzo. No takže tam máme takovou jako rostomou pasáž, kde malují vajíčka a tak dále a tak dále. No a long story short, i to se pokazí, protože to s ním sabotuje a z nějakého důvodu si všichni myslí, že to je Jackova chyba. A on pak jde udělat tu nejvíc normální věc. Jde truchlit na Antarktidu, jakože sorry, ale tohle je úplný ekvivalent toho, když jste byli teenageři a rodiče řekli něco, co vás naštvalo, tak jste se zavřeli do pokoje. Až na to, že Jack má celou Antarktidu pro sebe. How crazy is that man? Ale Steen ho nemůže prostě nechat na pokoji, takže jde za ním až na Antarktidu, což je reálně akt lásky, ne? Neznamená to něco? Otazník. A tam dají 1v1, protože Steen ho chce na své straně, ale Jack nechce zradit strážce, i když doteď mu strážci byli úplně jedno, ale tak asi charakter development lidi, já nevím. Tenhle film už to ztratil. Na konci prostě Steen vyhraje a zničí Jackovu hůl kouzel. A Jack se z toho začne hroutit. A nakonec se podívá na svůj zub, který už má v tuhle chvíli přes půlku filmu. A stále nic, ale teďka se to náhodou krásně hodí, protože se na to Jack podívá a zjistí, že měl rodinu. Měl mladší sestru, kterou vystavil nebezpečí, pak ji z toho dostal a za toho měsíc prostě odměnil. Takže s nově nabitou motivací opraví svůj hůl a jde za posledním těm, co na ještě věří. Což pokud by vám to nedošlo, tak je to ten kluk, co je všechny viděl v jeho pokoji. Jenom mi řekl, že jsi skutečnej. Zrovna když jsem o tom začínal pochybovat. Přesvědčil tě, abys na mě věřil? Jack ho nakonec přesvědčí, že všichni existují, tím uchová jeho víru, ten kluk pak přesvědčí své další kamarády a... Smash! A nakonec porazí Steena or whatever. A pak se Sandy vrátil. Yes, lidi. On se prostě vrátil. Nejlepší happy ending a pak si všichni dají fight ve sněhu bez bod. Brr, mě zima za ně lidi.